Stav novorozence hodnotíme dle skóre Abgarové v 1., 5. a 10. minutě po porodu. Následující kritéria se hodnotí 0 až 2 body. Barva kůže, srdeční ozvy, dýchání, svalový tonus, reflexní reakce. Novorozenec se skóre 8 až 10 je zdravý a obvykle nevyžaduje žádnou další podporu, kromě prevence podchlazení. U novorozence se skóre 3 až 7 dochází často k rychlému zlepšení stavu po taktilní stimulaci či po zahájení umělého dýchání. Novorozenec se skóre 0 až 2 vyžaduje zpravidla okamžitou resuscitaci, včetně nepřímé srdeční masáže. Zdravý novorozenec brzy po porodu začne spontánně křičet. Nezačne-li, je nutné ji opatrně dát do polohy hlavou dolů, aby mu z úst vytekla plodová voda. Pokud dítě stále nekřičí, opatrně mu vytřeme plodovou vodu z úst čistým kapesníkem nebo odsajeme. Další postup budeme demonstrovat na modelu ve studiu. Novorozence udržujeme trvale v teple. Nejeví-li žádné známky života, provedeme taktilní stimulaci, například poplácáním chodidel a masáží zad. Pokud novorozenec dýchá lapavě nebo nedýchá vůbec, zprůchodněte dýchací cesty mírným záklonem hlavy. Je třeba se vyvarovat jak předklonu, tak i extrémního záklonu hlavy. Pomáhá podložit dítě ručníkem složeným na tloušťku 3 až 5 cm. Proveďte pomalu 5 umělých dechů. Bez pomůcek se vydechuje jen obsah nafouknutých tváří. Široce rozevřená ústa zachránce pokrývají současně ústa i nos novorozence. Pokud i nadále nejeví novorozenec známky života, pokud srdeční frekvenci nelze zjistit nebo je pomalá pod 60 tepů za minutu, zahajte srdeční masáž s umělým dýcháním, a to 3 stlačení hrudníku na každý dech. Frekvence stlačení hrudníku a dýchání je celkem 120 za minutu. Ve filmu tempo udává metronom. Stlačení hrudníku se provádí 1 až 2 prsty uprostřed hrudní kosti do hloubky 1 až 2 cm. Ve 2 zachráncích jeden drží dítě prsty pod lopatkami, čímž pomáhá udržovat průchodné dýchací cesty a současně oběma palci stlačuje sternum. Druhý zachránce se věnuje umělému dýchání. Pokud má zachránce velké prsty, může si dát palce přes sebe. V nemocnici se používají pomůcky na umělou plicní ventilaci a podává se kyslík. Léky se podávají do žíly na periferii, nebo se kaniluje pupečník.